týmem. První šance Mladé Boleslavy, končí gólem v bodu. Posunutí chvíčem patou a právě Martin Nešpor ukázal, že není jenom tvrdý běc, ale zvládá i velmi filigránské fotbalové disciplíny. Ve čtvrté minutě jsme se dočkali prvního gólu. Vynikající, vynikající. Tak to nevím, kde se tohle to naučil, protože já jsem s ním byl v Bohemce, tam začínal víceméně s velkým fotbalem a tohle to u toho se zabil a tady jak to zvládnul, oba dva, jak to Hanzl věděl, co bude dělat. A i Nešpor neměl moc co na výběr, tam prostě jiná varianta nebyla maximálně zkoušet zpracovat a otáčet se. On to takhle dal, bylo to poměrně zblízka, Kozáček neměl vůbec šanci, ale tohle to je gól, to je radost. Zároveň ale velká starost pro Pavla Vrbu, protože Nešpor vyplaval úplně sám, metr před Kozáčikem, protože obránci, jak Reitrola, tak Čišovský se soustředili na Štohanzla. A ještě bych nechtěl zapomenout na vynikající průnik a naběhnutí, které předvedl Kysela na pravé straně, dostal z jedné balony.